Hello, zase to slovo, ktorý si narýchlo vymyslel. Jo, to je nový pozdrav, chápeš, Kroníku? Ne, nechápu, protože to se nedá pochopit. Ale prosím, máš tady Krony. To chápe jenom Benny, že? No a co? Prostě kselo. Už máš summoning, ne, Olaf to brzdí. Olaf to brzdí, protože Olaf je divný človíček. A má smus fousů. Když tak na to koukám, to nejsou fousy. To jsou, co to je? To jeho ohanbí leze až nahoru. Ano, ano, hrajem. Jo, dobře já jsem to pustil, povedlo se mi to. Ano. Mám jsem koupil Healt, teda Regen Potion. Já si ještě snížím detaily, já jedu na nějakých hnusných 25 FPS. Já jedu na 29. Glen, hefe, YouTube, počkej. Jo, napsal jsem to první. Já se dávám stíny, chápeš. A jo. Takový. Every man quality, every... Přijde, no. Se to čte, Every man. Jo, to pošli. Super, much lags. Dobrý. Mně se laglo celý lolko. Dobrý, jo, no. Nelaglo. Já jedu na 30 FPS, jo. Lepší to nebude. Já na 25, což je ideál. Ne, to není ideálně náhodou. Ne, není, no. Za to může ten Skype. Třeba se to optimalizuje za chvíli. Chápeš, počkej, koho budeme mít na léně? Pojď, Evelyn. Aha, já jsem hodil Ignite na Jaxe, OK. Echý, dobrý, ona stejně. Jo, so much OP flash, bitches! Takovej kit flash, ty vole. Nechceš. Ale pěkně jsme ji zdimidžovali. Takže Evelyn a Jackson, no, tak to nebude těžký. Já myslím, že Olaf a Foko. Co si to ten Darius koupil, to ne. jestli toho Darius se pojede na AD, tak to bude ta největší trollárna, co mohu udělat. Jakože full AD, no tank? No, to je ta největší píčovina, kterou můžeš s Dariusem udělat. Na, zeptám se ho. Darius... Full... Ne, full. AD build? Otazník? Neblbni, hraje za něj poprvý. No právě proto se ho musím zeptat. Oh my footsket god. Umírám. Ježíš Maria. To ne, on řekl yes, then, don't do that. Ano. Kroník umí velice dobře anglicky. Proto jsem s ním v lavici. Myslím, od koho popisovat. No. Musíme fokusovat tu Evelyn, ona je dost slabá. No, ale ona může zas utít, tak stane se, že? Stane se, no, tak jako co děláš, viď? Umři! Malá muminka tě praští do hlavičky. Au, fakt mi dáváš damage, ale kde jsi ho vzala? Kde jsi ho vzala? Prosím tě. Čína, to není dobrý distributor, věř mi. Fakt, hele, Evelyn, no tak, zpamatuj se. Je to Čína! Od tam tak pochází Tomio Okamura. Vážně si chceš myslet, že je to dobrá věc? Nedělej to, kandiduje na prezidenta. Oh my god, dobře. Pane bože, ta Annie. Zrovna tuhle jsem feedit nechtěl. To já taky ne, no. Jestli nafeedí tu Katarínu, tak je to pěkně vpíp. Wow, Annie, you are Evson. Evson. Learn English, please. Zhebni. Dík. Ne, ty ta. Tak asi jako AD carry, hoď nějakej damage, ne? Ale já ji nemůžu damageovat bez toho. Ne, ty ti dává tons of damage a já ji nemůžu damageovat bez toho. A Jax taky v celku dostává tons of damage. Hell yeah! Tak tohle bylo velice profesionální. Pojď! Tak ne. Ježíši Maria, s těma flashema mě Kid ale flash. Už úplně... Další. Úplně mě to další. Dodrbává. Další dětský flash prostě. To ne. No use flash, you kids! To jsi byl ty?
Co? To jsi se smál ty? Ne. To tady moje kočka se takhle smála. Dobrý, co? Jsem mi naučil já. Chudáko. Umři, tady jen heli ubíjáč. Kačin, kačin, kačin. Ježišmarja, Rusáci, no ještě, že to nejsou Poláci. To by mohlo dopadnout hůř, no, to je pravda. Je, já jsem to nechyt. Mně se to laglo. Je, 12 FPS, 12 FPS. To je příjemný. To není příjemný. Je. Nope, yes. Oh, jejich Darius a Jax. Oh, Polansax. No tak, ty seš vtipnej, kámo, ty seš vtipnej, hele, tebe vyráběne taky v Číně, viď? To mi jo Okamura tě dělal na koleni. Na koleni. Ty seš kaštan. Já jsem kaštan, prosím. Evelyn, fakt mi dáváš nemy s tím tvým catch quack. Kéčkem, hele, to je kéčkou a to bude mít nový čemp. Bude se jmenovat Pornos. Já jsem mu tak ve škole vymýšlel, víš? Pornos. To by myslel Tomáš. A že pro jeho ulti bude, dokáže se ty si, dokážete se odvodit všichni, co to bude za ulti. Že není potřeba to vysvětlit. Ale můj čemp, můj návrh na čempa. Pornos. Já tě ho si tam ukážu, mám ho nakreslenýho v sešitě. To je ta kulička? Ne, to je můj OPčem, do toho se mi nepleť. To musím poslat ještě supportu. Please create this champion. His name is Pornos. Pornos. Ne. His ulti is called orgasm. Orgasm. Aha, já jsem tě chtěl střihnout toho velkého miníka. Nepovedlo se. Never mind. Ona nám bude nabíhat za... Ježiši Maria. Damage jak cip prostě. Já tu Evelyn nesnáším, víš jak ji říká kámoš? Ne. Chodící Varda. Chodící Varda. Ne, to je Teemo, to je živá Varda. To je jenom, ale jenom když stojí teda. A je teda hidden. I want this ulti, my ulti. Nespíve, pane bože. Já nespívám, já recituju. To nebyla recitace ani zpěv. Já vím. Protože to byla bajka. To byla bajka. Chápeš prostě. Jo. Zhud dovon, jo, hell yeah. Hele, pes, tak nechápu, jak třeba Annie a Brent můžou mít na sobě Ignite, to je fakt jakože trošku nedomyšlení, jo. Obzvlášť ten Brent, no, ale tak OK. A třeba tak jako, když to hodíte na Fize, nebo na někoho takovýho. Cože, mě to ubral teprv teďka něco, či co? Tomu se říká Higgh Ping. Já nemám vysoký ping, já mám ping 32. Jo, nekáže to zkrátka po zjištění. Ctrl-F. Ctrl-F? Tyjo, já mám ping 35, a FPS 23, tak to je hustý. Jo, no. Jo, mám OP Ultimate. Chodící Varda se objevila, čau. Jseš hodně šílenej, co? Nenapsal ti to už někdo na ten tvůj YouTube channel? Na YouTube Hanel, na který právě teď kouká dosti lidí. Někdo přeci jenom z 1200 odběratelů ti musel napsat, že jsi mírně retardovaný, ne? Ježiši Maria, já jsem to failnul. Ne, já jsem ti ho odhodil z toho, možná bys ho i trefil. Ty jsi zlon, připomínáš mě jako Alistara, to dělám pořád. Furt někoho orazu. Ale někdy se mi to povede, stunu ho a odhadím ho k taretě, to je pak hustý. Někdy docela hustý, no. Ale nejlepší dát kvéčko, vyhodit je a pak si je obejít a skopnout je tam. No však jo, to dělám. Prostě jo, nahodíš ho k taretě a dostává damage. Alamage, alama. Ježišmarja. To už je po druhý. Save for life. So much using ultimate. Já bych je zabil, kdyby to zase ty blbečci neflashnuli. Jo, veď, to je strašný.
Teď si prostě za toho Draymana chceš dát ten, no, Draymanem, Dariuse. Kecám, Draymana, je to Drayman. Je to Draven. Za toho Draymana si chceš dát prostě ten pentakill. Tak ale kdyby ses nehnul, tak jí stunnu. No tak ale to jsem měl vědět jak, ty seš úžasnej, tyjo. Já jsem Epson. No, you are not Epson. Já jsem Avesone. Nauc. Avesone už vůbec ne, protože to je Avesome. No právě, proto to říkám, chápeš? Jsem jedinečný. Mám si koupit ten krumpač, nebo počkat na Bfsword? Bfsword, podle toho kolik máš? On 99, jo, já mám 1067, 8, 9. Počkej na Bfsword. Já si myslím, že to bude výhodnější, jo. Hele, Jaxe, já jakože nemám manu a nejsem nějaký damager, jo, ale prostě ne, tohle to ne. Čuč na to, jak si všichni koupili armorový boty, to nechceš? Jo, no, úplně trapáci, co teďka jakože budem dělat. Ale Xin není stereotypní, Xin jde svý. Katarina taky, no. Tak ona potřebuje magic penetration, na co jí budou defenzy, když se na tebe Charg nedá ti kvéčko, véčko, erko a seš víš kde. Ani nevím, co je její Včko. Včko je to, jak se otočí. Jo, už vím. Ta plošná, to plošný, jenom jednou. Plošný udělátko. Já za ní hraju teďka docela často, mě to za ní docela jakože baví. Jo. Za ní ovním mid. Tak jo. Víš, co se za ní ovní? Hra 1v1. Jo, já jsem ji nikdy neskoušel. Teda 1v1, all mid. Ale dá se taky 1v1, prostě. Jasně, no. Když je správně nafíděná, tak s tou ultimatou si dá pentakill, ani nevíš. Mrtě. Tam máš šílený přepočty, já jsem měl třeba 600 AP nebo tak něco kolem. A prostě jsem tam měl přepočet, měl jsem nějaký ADčko a měl jsem tam prostě přepočet nějakých 800 plus 64 plus 1200. No. Prostě a to je pak jakože celkem síla. Jako jo, no, prostě to chápeš. To mělo trošku dvojí smyslně. Sosier 2. SS 2, no tak mě to jedno, jde na mate. Ale nebo nás obejde! Oooo! Já mám nebo něco velkýho, ano, jsou to cooldowny. Ne, nesnaž se napodobovat toho Minecrafta. Ale Krav říkal, že nemá velký cooldown, že má velkýho něco jinýho. A já mám teda velký cooldown, právě proto jsem to řekl, víš. Chápeš, ne? Jasně. Proč jsou furt u té věže, to je nevím, tak deprimující. Ale už mě to nebaví puzhovat. Pane bože. Čau, jak jsi? Ty máš red, viď? Jo, aha, on je stunul a já proč jsem ho nemohl stunnout? Hardcore. Čau. Bacím tě, koukej, do hlavy. Hlavou do hlavy. Zkoušel jsem toho. Amumua na AD. Na AD? Ježišmarja, jo, co jsi to ne, prováděl? Co ne, jsi hulil? Co jsi hulil? Na custom mě jenom zajímalo to, ten attack speed, jak mrská tou hlavou. Rock and roll. Docela síla teda. Jo, to může být zranda, jo. Jo, ta Annie na midu si to jakože moc nedává. Ale já to nechápu. Já když hraju s kamarádem a mám Listára a on má Annie, tak to je OP dvojce. No jo, no. Ale ty nemáš Alistára, že jo? Ne, mám Amuma a ona je na midu. Proto si to nedává, že jsem na to přišel. Tady máš headshot. Head and shot. Umři. You must die, you bitches. Doufám, že se na mý let's play nekouká nikdo z našich učitelů. Frintová. Co by mě Frintová dala? By tě sundala. By řekla BTF. Ježiši Maria. Mě pokusujou. Dobře ty. Tyjo, ty seš dost dobrý. Proč jsem se čaržnul na někoho tam toho? Co to bylo? No co ten bot projíždíme?
Co kecáš, tady projíždíme. Jak? Si to no neprojíždíme snad. Evelyn 2-1. No, Jax 1-0-1. Přišli jsme o taret. Ne, nepřišli. Ale jo, přišli. Ne, nepřišli. Já mám teleport. A já proč? Už vím, proč jsem se nečarž na toho Jaxe, protože on v tu chvíli, co já jsem to dal, uskočil. To je strašný niga. Čekaj, já se tam jdu teleportnout. Jdu to defendit. Evelyn už utíká. Dělá dobře holka. Ta není dělaná na větnamském koleni, no. Na ty si dal Tomio Okamura záležet. Ten nede, má svek pán. Tomio Okamura. Hele, ten trapný moment, když má Annie nejvíc killů z našeho týmu. Cože, dafuk? No, bývá. Ale já mám nejvíc creepů z našeho týmu. Oh, Katarina má Deadfire Gas. A jo, já už se nedivím, proč jí Annie nic nedává. Ona má Magic Penetration, Deadfire Gas a ty blbost na Resisty, Magic. Proto se teď jo, aha, koukám. Ty vole, ten Jax dává. Katarina. Jo, co? Tons of damage. Uteč. Ty vole, kde to bere? Kde to nabrala? Kolik má abilit? Naprosto netuším. Jo, tak to je fakt prima, že Annie je na topu a... Krása. No, Pane bože. Proč jsme nenatáčeli tu minulou hru? To bylo ovnet. To bylo hardly ovnet. Jsem vystýloval všechno, co se dalo. Prej. No, nesnad. To jsem udělal já. Musíme fokusovat tu dementní Evelyn. Tak já ode mě zabít. Já se vlezu tady do křoví. Evelyn, čau. Ne, no. Olaf tady jakože něco zkouší. Jo, aha, už je tady i jiný. Místo toho radši, aby si pušla mid. Protože pak přes mince v late gameu všechno dělá a ona tam má zničený tady, tak je radši tady. Pinkyně na ní nebude z ní trefí. Ani vypadni. To bude nějaký nubák, ale počkej, kdo tady má tu... Já už jsem psal, že to má Annie. A já to stýlnu. No, tak ne, chyběl. Jak si tam vzadu počkala dělat ten poslední dementní basic? To je trapný. Trapný, úplně nejvíc, ale... To je mrcha. No ano, tak to bejvá. Tak to bejvá. Já mám 1 kill a 3 smrti, to nechceš? No. To je úžasný, to je první video, který uploaduju na YouTube, bude... YouTube, bude ten... Co? Dopr... Bude... Video, kde to feedí, super. To bude je co? Hustý. Jo, a jako co tady dělá ta Annie? Jo! I need help, you bitches! Dobře, díky. Máš účko? Double kill! No vidíš, už to nefeadíš. Počkej, my tady nemáme miníka, vypadni. Jo no. No, to je to, co jsem potřeboval. Jdeme base. Co máš? 3-3-1, ok, to není to špatný. 0-2-3, na tanko, support, APčko. Fajné skóre. Rychle. Ježišmarja, proč se stěžuje ta Evelyn? Ne, to jsem nechtěl napsat. To je jám game. Jo, teď to píšu taky. To ne, ty jsi to napsal dřív, ale napsal za to 7, protože jsi spěchal, nechtěl bych. Ale tak chápeš, to je svek. To se musí teďka. Shut up, jo, ten Darius je na topu dost profesionální. Takové ty miniony, jako kdyby to byl jako jakýsi bůh. Don't have brains, sorry mans. You is slow. In your team.
Jo, tak teď jsem se hrdinsky přitáhnul a stínul jsem miníku miníka. On s náma hraje Xin. Jo, oni ho měli na topu, no. Hladně nevím, Xin nemám koupenýho. Chvíle jsem za něj hrál, pak mě přestal bavit. Já ne, já ho nemám koupenýho. Ale je to docela dobrý čem. Víš, že od začátku, co ho vytvořili, ho ještě ani jednou nenerfnuli? No, to je takový ideál champ, no. Jo, byly za ně i někdy dobrý hry, když byly na léně slaví spoluhráči. Je co? Hele, a jsme v háji. Ty jo, dafuk. Já ho nezabiju. A nezabiju ani tady toho, nechně. Tak tohle bylo OP. Ten Xin byl laker jak prase. Dobrý, já jsem mu tak hodně nechal, já jsem radši ani nekoukal, to dělám vždycky, když jde po mně, koukám jenom na HPčka a už jsem chtěl mačkat port, abych se, když tak stihl ještě portnout. Kde je ta Annie? Ta Annie je mrtvá zase. Já ji praštím do hlavy asi lopatou, až z ní bude ještě menší, než může být. A ti opravuju a Katarina, zase. 7-4-4. A ti opravuju zase Vietnamci na koleni. Ta Katarina má 7-4-4. Aha. No, takhle to někde. Tak to vypadá, no, kolik má AP, cca, teď bude mít, no, celku dost, jestli má AP runy. 80. Evelyn is here, rychle, port, portni se, rychle, oh. Ano! Lol, ty se s ním odportil! On, kdyby si ten blbeček dal kvéčko, tak tě nadhodí a zruší ti to. So much professional escape, bitches. Lepší než nějaký trafný flash tady to. Tak to je poprvé, co se mi to povedlo. Tak to jsem vyuměl tady to. Ježiši Maria, Olafe, to bude dobrý, věř mi kámo. Aha. Viděli, že jim dáváš tom, co v damage a radši začne utíkat. Máš tam double kill, možná triple, aha, tak možná taky ne. Za chvíli jsem tam, ale nemám účko. Lol. Ježiši Maria. Ale je tam. No, já jsem teďka mrtvej. Já ti řeknu, jak je AP moc, amu moc AP, jo. Aha, ona tady Katarina. A je tady Darius, a jsem mrtvej. Já chci být je zopnout do toho křaví. Ne! No. Ne! Katarina! 11 HP. A jak to vyžrala? Úplně mrtě, ale prostě. Úplně nemám rád tohle stoci. Dokonce. To není možný. I stole dragon and you die, worst. Smutný no. Je mi to líto, Olafe. To jo, všechny hry hrajeme tak výborně a když zapnu prostě ten fraps, tak úplně nehrázně špatně. Povídej mi o tom. Ne, jsem na sebe pyšnej, že jsem takhle krásně escapenul pomocí teleportu. Olafe, utéč, já ti jdu pomoct. Pomůžu tě, kámo, pušneš ten bot? Ne, nepušnu, protože jdu pomoct na ten mid. Je, yeah, okej. Okay. It's better for all. Dičin. Počkej, kdo mě tady může stunovat, tam něco mi udělat. Darius mě může přitáhnout, nevadí, já ho stunu. Přemýšlím, co mi tady kdo ještě může udělat. Chceš pomoct Jacksem a Xinem? Asi ano, že ano. Počkej, ty běžíš tady, okej, okay, tak já ti běžím naproti. Jsem tady! Čau. Lol, na to pošlo. Ale ne. Je jako první. Hele, Darius. Šup. Ježiši Maria, já jsem se čáržnul na vlky. Bože. Ano, stýlnu to, já to stýlnu, já si věřím. Hele, wanna be team fight. Koukej, účko. Ty ale vole. Pojďte do nich. Vy stojíte. No, protože tam je ta mrcha. Ježiši Maria. Enemy triple kill, pojď Olafe. Katarina nemá účko, to dáš. Mhm, a nebo taky ne, má účko. A co bylo teďka? Ona má... Zabu...
To jo, dobře on. Ona má jako pasivku, že za každý kill nebo assist se jí snížou cooldowny o 15 vteřin. Oh, což je 45 vteřin, no. Ona má cooldown 60. Jo, takže teoreticky, nebo něco kolem 60. No, já asi tak přemýšlím, že si ji koupím. Ono stojí 6300 a já si chci koupit teďka toho ptákovýho pána. Já napíšu tý Annie. Annie, Feder. Annie, please give me your number, I call you. So call me maybe. Ano, přesně tak, přesně to jsem chtěl říct. Ježiši Maria, Draven Feeder. Kolik máš skóre? Yeah. 4-6, aha, Annie má 3-6. Pidem. Jasné, proč ne? Okay, já no. Jsem ten špatný, proč ne? Vidíš, já mám 0,45 a mě neříká feeder. Like já. Ne. Já jsem mrtvej. Ježišimaria, tohle byla bába moje státní blbost, ale. Jo, zabil mě Xin. Ano, ona mě použil uličku a potom mě dorazil Xin. Jo, a já tam teďka hrdinsky nalítne mezi prostě všech pět a no, nožer jsem jího médi, tam no, chutná ti medvídek, jo, chceš ještě? A tady máš mojí kouli. Čum na to. Jo. Aha. Ty jo, jak a vodní dostává. I said it, sorry, but I said. Aha. No, já tohle z tu hru vidím asi na surrender. Ne, já se nevzdávám. Nikdy. Tak jo, never back down. Já se nikdy nevzdávám. 5 minutes later. Já na to kašlu, surrender. Ne, já to udefím to. Kroniku nalítí tam. Zapije. Hele, čau. Normálně to, jestli tohle to prohráme, jakož to, že to prohráme, tak normálně ještě natočím jeden. Normálně natočíme ještě jeden, který vyovním. Za koga ho vyovním. Za koga ho vyovníš, tak jo. S naším super duper internetem ve škole ho můžem nahrát. To ne, já mám super duper upload doma, já nepotřebuju internet. Dá je. Já za to nemůžu, můj upload 23 kilobajtů je strašně sexy. 23 kilobajtů. No počkej, to si ovním, ale úplně. Hele, nechci nic říkat, prohráváme na teamfighty, ale chodící torčka je tady. Mhm. Nebylo jasný, že tady nebude sama. Tak tohle jsme docela dodrbali, no. Tohle jsme... Oh my god. Jo, ty seš oh my god. Ježišmarja, ještě ruta... Say AD Darius. Stop, já jsem chtěl právě mačkat alt tab, pak jsem si uvědomil, že natáčím, víš co. Jsem chtěl zčekovat faceboček, jak mě všichni lobískujou a ono nic. Jo no, ono se to zruší, což? No nezruší, ale budu natáčet svůj faceboček, to fakt nechci. To mám... Ne, ono se to zruší. Jakmile, když natáčíš nějakou hru a jakmile to lívneš, tak se fraps vypne. Protože neví, co má natáčet. Bys ho musel znova zapnout na ten facebooček. Trap. It's a trap. Je to past. Čekám na cash. Jsem čárovný. Je, oni mají barona. Jo. Aha, já myslel, že jakože... Ta Katarina psala jakože... chápeš. No, we have baron. Já jsem to psal do Olu, aha. Jsem zabil. Ty jsi myslel, že jsi to napsal jenom sem, aby tam nelesli? takový trolení, jakože neví, kdo koho trolí. Ne, takový jíkáčko. Jíkáčko od Kataríny? Nečekané. A Xin mě vyžral skokem. Čaržnu se na tak ne. Tohle si Darius si dodrbal, úplně se mi stýlnul miníka, za co tě reportnu. Reportnu, to nechceš to dát. Já ho za to reportnu, nezájem. No prostě nezajímá mě to, reportnu ho. Aj, Annie, nech si to! Jste mrtvý. Oba. Já mám ten. Aha. Tak dobře, tak jenom Annie.
Tak celé nebudu jim dávat double kill, ne? Ještě uvědomí feed víc než to jde. Nedělej, že jsi skillet player. Já jsem soumeš skillet player. Já nejdu na ten bot, ona mě ta Katarina zabije, jen co se na mě podívá. Jdu tam! To ta Katarina má 425 AP, to je nehorázně moc pryč, no svoj. Aha. Ty ubrala mi čtvrt života jenom na tu díku. To je smutný. Ježišmarja, já mám Sunfire Cape a doupomněl vlci. Tady byl někde Katarina, ale víš o tom, že ji ve dvou nedáme, jo? To by nás muselo být tak 6, aby jsme ji dali. Půjčíme si barona. Jdi do ní. Mám účko. Jdi do ní. Já ji nestihnu stunnout, protože tam má moc miníku. Já se počkám, až se na někoho z nás čárne. Ale ona, jo hele, je tady Annie. Jo, to dáme. Ježiši mora, tohle posral. Jo, jsi zabil bro, jsi zabil úplně nejvíc. Lol, tak to ne. Zabili jsme Katarinu. Pozor na to. Tak to je OP. To je moc OP. Ale víš, to není OP, mixer má se FPS. Ale byli jsme na ní tři. No skoro nás všechny dala. Měli jsme problém s tím jí zabít. Jo, takhle se stýluje. Oh, Annie, sorry, but I can't help you. Dobře, tak teď jsem mrtvý, ještě já. Já jsem ji ale stihnul stunout. Prostě to se mi zadařilo. Jsem zabil, chápeš, takový to. Pane bože, to je úžasný, když si někdo vezme Annie, za kterou neumí. A vsadím se, že neví, jak funguje její pasivka. A nebo navíc tu net. Surrender, jo? Ne. Uvidíme, jak se vyjádří zbytek týmu. Nevyjádří, dobře. Ta Evelyn má... Jo, aha, to je vlastně její pasivka. Dobře, zbytek týmu se vyjádřil, jasně. Takže říkáte, že to pro pí pojeme na celý čáře, jo? Já mám 100 AD, hustý. Já 211. A furt ale ty jsi AD carry. Já jsem HP. Problém. A nemám naprosto nic na AD. A mám 100 AD. Já nemám účko, počkejte. Čau Xine, pojď do Xina. Ježiši Maria. Takovýhle fail. No jo, ty seš ale chuligán. Ježiši Maria. Tak tohle napřežiju. Tohle už ale nepůjde. Evelinda, počkej, komu dala ještě kill. Brr, tak to ne. Jo, v celku si dostal damage. I believe I can fly. To ne, 166. Co tam vyvádí ta Annie jako? Aha, ultimu na Evelyn, tak jo. Fakt něco ubere, no. Ježiši Maria, bože, jak může být někdo takhle blbej. Někam tam pošlu účko. Tak tohle smysl. Hele, nemůžeš ho ovládat? Můžu. Dělej, vrať se. Na tu red. Jo, jsi zabil. Čum, jak mě vyndá. Jak by mě vyndal i s tím HPčkem. Jo, jsi zabil. Ty máš killing spree? What? Jo, ty máš 794. A já mám... 087. No na to, že jedu supporta. Tyjo, ta ale natírá. Ta natírá, no, tyjo. Ta natírá hodně. To nedělá Vietnamci na koleních. Ani to měl Okamura, tyjo. To byl Tajván nebo něco takovýho. Okamura. Okamura style. V tom Tajvanu dělají dobrý propisky. Já viď, Klaus už jich má doma dost. Diamantový všeho druhu. Ale Katarina je mrtvá, můžeme jít barona. Baron tam není, vole. Ale Katarina není. Oh, the fuck. Stunet, all stunet. Aha, on mě taky vyhodil, ale. Dobře, neuteču. No, tady máš true damage, aha. Skoro jsem mě zabil. Viděl jsi to? Skoro jsi mě zabil. Jo. Ne, já jsem nemohl nic dělat, tam mě naběhli tři. Oni jsou strašně teamworkoví. Budou mít asi hodně teamwork.
honorable opponent, co tam děláš tomu křeví? Jo, tak to si zabil. A ta Annie jakože tam jen tak postávala a útočila na dálku. Jo, Evelyn celku damage ultimatou. Ježiši Maria. Tyjo, ten Darius prostě nedá ani hoď tu ultimu. Hoď po ní tu sekiru. Čum na ten double kill. No, triple kill. Nechoď tam, Olafy. Hemigod. I believe we can lose. Jo, právě jsem řekl los. Chápeš, los. Ano, mám rád Santovi losy, koukej jak to udefím úplně nejvíc. Dobře, ale inhibitor zvládnu. Ne, nezvládnu. Tak Katarina tady jen tak stojí. A říkáš, něco udělám. Počkej, Katarino, ne, prosím, prosím, prosím. Já tě stunnu, koukej. Ha. Tankovi ubere na kvéčko a na teleport. Ty krása, ta dává života. Ona má vůbec. Ona má 611 AP, proč nemá Archangela? S tím mi dává... Ne, nedávala, protože nemá jo, manu. Ona nemá manu vlastně, jo. Pojď do mě, ty pipinko. Pipinka, pipinka, ty vlezeš do křeví, já jsem tu ráno mrtvý, to ti říkám. Já vím, přesně proto do toho keříku nelezu. A ještě by ti tam přefikla. To přeci nechceš. Ne, tak od Kataríny to by nebylo zase tak strašný, ne? No, ne no, jsou horší případy, třeba Evelyn, že jo? Kdybys měl modrýho šmoulu. To by nebylo příjemný. HPčka. Jako ono by se to dalo vyovnit, jo, ale... To bys musel být prima D5-ka. To by se muselo začít hrát jako nějakým způsobem pořádně. A nemít trollery v týmu. A já jdu backdoor. Úplně nejvíc do backdoor. Jo, a mu backdooruje. Tak tenhle příběh si nenechám ujít. Jdeš mě vočovat, jo? Vočuj mě, protože já to backdoornu. Vy si ho nabítým fightujte a já to jdu backdoornout. Já vím, že tenhle přístup není týmový, proto právě běžím na mít, aby mě nereportovali za to, že jsem největší noob a že nedefim. Protože ta Annie to asi taky nebackdoorne, protože jí tam zabije miníci. A Annie je mrtvá. Pinkněte na někdo, já zabiju miníka. Rychle, pinkněte na ní. Dobře. A je mrtvá. Aha. I said it. Víš, oni tam na ní čekali. Já jsem jí vypinkoval, ať sem jde. Oni tam na ní čekali. A cítím se. Počkej, musíme fokusnout Katarinu. Kupředu. It's better fall. Tak nic. No. Katarina. Já ji viděl. Viděli jste ji taky? Jo. Tak ale to tak ne. Pojďte. Já mám, mně se to začalo skat. Ježiši Maria. Tak tenhle team fight je hodně lusnutý. Double kill ace, máme aspoň ace? Ano, máme ace, ok. Takže jo, tohle bych řekl asi, že už jsme prohráli, protože... Lol, já jsem měl to, mně se to úplně seklo, já jsem neviděl vůbec nic. Jo. No já nechápu spíš ten tým, když viděli, že tam jdu prostě po té Katarině, tak nevím, proč tam našli. Já mám okay, FPS... Honor, ne. Já mám FPS 02. Tak to gratuluju, a já se loučím. Report Annie. Jo, report Annie. A já Annie. Se loučím. Ne, to ne, já jsem to napsal do toho, do jednoduchého chatu. To je smutný. To... Kroně loučí se taky s fanoušky. Ne. Aha. Jako. Ne, protože hnedka natočím další díl, kterým to vyovním. Jako, v tom případě. Já se jdu věnovat zase osobnímu životu, takže se mějte. A zase někdy... Celou! Ano, ten pozdrav jsem si právě vymyslel. Jo, ten trapný pozdrav, který si právě vymyslel. Čauky, tak čau. Tě.